Odevzdat specifický druh odpadu budou moct obyvatelé Josefova nově přímo v obci a nemusí tak kvůli tomu nikam dojíždět. Vedení pro ně totiž v loňském roce vybudovalo nový sběrný dvůr. Ten by měl být v následujících dnech zkolaudován a v prvním čtvrtletí tohoto roku otevřen. K jeho realizaci došlo také díky dotaci z Jihomoravského kraje. Nacházíme se na nově zbudovaném sběrném dvoře, tady u nás v Josefově za čistinou odpadních vod. Zbudovali jsme ho v loňském roce, prakticky na podzim loňského roku, a vychází to z našeho dlouhodobého plánu, kdy chceme být soběstační i v odpadovém hospodářství. Je to i požadavek legislativy, protože je potřeba, je nutnost, aby každá obec měla minimálně sběrné místo na odpady, kdy my tady tento sběrný dvůr budeme využívat primárně na stavební suť, na třídění stavební sutě, a je tam také umístěna malá komunitní kompostárna. Celkový rozpočet realizace sběrného dvora činil zhruba 1,5 milionu korun. Zbudovali jsme ho díky podpoře Jihomoravského kraje, který nám schválil dotaci 1 milion korun. Ten rozpočet byl bezmála 1,5 milionu korun, takže Jihomoravskému kraji děkujeme za velmi výraznou pomoc a věříme, že ten sběrný dvůr bude fungovat ku prospěchu našich občanů, protože v odpadovém hospodářství jsme dobří a chceme být ještě lepší. Na realizaci sběrného dvora se podílela stavební společnost Světelsky. Zhotovitelem tohoto sběrného dvoru byla firma Světelsky, která byla úspěšná v poptávkovém řízení. Zbudovali to velmi dobře, bez problémů, celá stavba probíhala, takže tam jim děkujeme za bezproblémový průběh a velmi kvalitní dílo. Tak samotná žádost o dotaci u sběrného dvora a teď prakticky probíhá v závěrečná zpráva nebo respektive vyúčtování. Do konce ledna musíme podat Jihomoravskému kraji jako donátorovi této akce, tak nám s tím pomáhala paní manažerka mikroregionu Hronínsko Patricie Juráňová, za to jí patří taktéž vřelý dík. Sloužit obyvatelům Josefova by sběrný dvůr měl už v následujících měsících. Sběrný dvůr předpokládáme, že se bude otevírat v prvním čtvrtletí letošního roku, protože právě teď probíhá kolaudace, a poté, jak proběhne kolaudace, tak sběrný dvůr otevřeme a bude sloužit všem našim občanům. Z Josefova se s vámi loučí regionální televize Jih.